Tomáši, dneska zavzpomínáme na náš společný život. Jsi prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Narodil jsi se 7. března 1850 v Hodoníně a zemřel jsi 14. září 1937 v Lánech. Já jsem tvoje žena Charlotte. A kdo jsi byl, Tomáši? No, byl jsi prvním československým prezidentem. Zasloužil jsi se o stát. Říkalo si ti tatíček, osvoboditel. A také jsi byl pedagog, filozof a sociolog. Jaké bylo tvé dětství? No, jako asi každého. Zajímavé, ale žil jsi hodně v chudobě. Tvůj otec byl kočí a maminka kuchařka. Ale už od dětství cítili, že jsi jiný, že jsi velice průbojný a máš velký zájem o čtení a o učení. Proto rodiče, ať sami byli analfabeti, se snažili ti toto zprostředkovat a hledali ti vyžití, aby si měl dostatek knih a aby si se mohl učit. Takže jsi vystudoval gymnázium a již ve 14 letech si sám si vydělával. Učil si jiné děti. Potom si dál studoval na různých gymnáziích a byl si i ve Vídni, kde jsme se potkali. Naše láska začala velmi romanticky a opravdu musím říct, že to byla láska na první pohled. Akorát netrvala dlouho, protože jsem se musela vrátit zpátky do New Yorku. Pro Tomáše to setkání se mnou bylo opravdu velmi příjemné a tak mi napsal dopis a v něm mě požádal o ruku. Byla jsem hodně rozpačitá, protože jsem věděla o svých problémech. Trpěla jsem psychickými poruchami a Tomášovi jsem to řekla a taky to, že se necítím se stát jeho ženou, protože jsem tušila, že z něho bude prezident nebo něco velkého. Ale on i tak za mnou přijel do New Yorku a tam jsme se vzali. Naše manželství bylo velice náročné, protože Tomáš strašně moc studoval, pořád četl, pořád něco psal o různých tématech, třeba i o sebevraždě a dokonce i o pohlavní hygieně. A psal a učil se, představte si, ne v sedě, ale ve stoji. To bylo také zajímavé. Já se hodně starala o děti, i když, co musím říct, že na tu dobu i Tomáš se staral o naše děti. Měli jsme jich 5. Nebylo mu vůbec za těžko jít s dětmi na procházku, vést kočárek, hrát si i je krmit. Dokonce jedno z našich 5 dětí i odrodil, protože se to nedalo stihnout. A 2 nám zemřeli. Zůstal nám Herbert, Alice a Jan. A Jan po mně získal ty psychické problémy. Tvoje nejoblíbenější písnička, Tomáši, jestli pak víš, často jsme si ji pouštěli a sami zpívali, byla Ach, synku, synku. Potom, když se vrátím do toho dětství, tak vím, že jste byli hodně chudí a často se stávalo, že jsi měl k večeři třeba jenom chleba, žitný chleba a jablko nebo sušené švestky. Tak takové mohlo být jídlo státníka, který teda ještě nebyl státník. Co jsme spolu milovali, byly večeře. Vždycky jsme se vyparádili a sedli jsme si k prostřenému stolu a pili jsme rádi kafíčko. Kávu Tomáš naprosto miloval, ale lékaři mu ji zakazovali. Co mě trošku se nelíbilo, bylo to, Tomáši, že si nás pořád nutil sportovat. Museli jsme cvičit a chodit dokonce do Sokola, celá rodina. Přitom Tomáš sám si cvičil někde v ústraní sám. No nic, Tomáši. Vzpomínám taky na to, jak ti to slušilo i v 80 letech na koni a tvůj nejoblíbenější kůň se jmenoval, jak děti, to už víme, Hektor. Tak Tome, měj se krásně a vy děti, čekají vás úkoly, které vám prozradím až v pondělí. Mějte se hezky. Naschledanou.